Tak Lux si jde oenchantovat. Co tam máš za enchant? Ne, ne, ne! Jau! Co to kurva, mám půlku ABčka, co to je, co tam je? Na tom odhození dvojka a to prostě síla čtverka. To je slušný. No, to je hodně slušný, ještě kdyby jsem na to měl ohoření. Takže dobrý den, dámy a pánové, o mikrofonu Michal Z a já vás vítám u, myslím, že už 7. nebo 8. nevím. Jo, 8. díl u, no možná už dokonce, ne, myslím 9. nebo 8. opět, já jsem to možná rozdělil na dva díly, ty, ten minulý, takže, tak. No natáčíme hned po tom 7. díl, no, prostě potom minulým díl to natáčíme, takže asi tak. Já jsem se orientantoval meč. Teď začali skrblí, čup ty na něj, co mám já a co mám on? Super věci. Musím se, že přestěhoval, si postavil svůj vlastní baráček. Tudy má, ne, špatně jdem. Teď, já si nevím už kam, jakoby jsme měli jít, nebo kudy má. No přece tam k tomu štěrku. No já vím, no, to je jediný místo, které mě napadá. Tam jakoby ten most, tak tam je ještě možná, tam by ještě možná něco mohlo být, ale... Hej, počkej, já jsem vymyslel takovou pomůcku, já jsem se sebou vzal vodu, víš? Víš, co to znamená, když mám sebou vodu? A jo, to je dobrý nápad, dělej, tak tam plácni, dolů. Či možná nebyl úplně nejlepší nápad to tam skočit, co? To by asi nebylo úplně to. To by bolelo, tak počkej, musím mít ten štěrk a jinak v té zdi. A jak tam se skákat dolů. No já myslím, že tady by to bylo dobrý. Tak teď jsem málo sletěl. Hele, železo. Jo tam nech, pojď, rychle. Pojď, tady máš vodu. Kde? Tady. Kde seš? Tady, u železa. Já nevím, kam jsi šel. No musím jít dolů, tak já tam vidím tu vodu, no ale... A jo, to mě nenapadlo. Jsi blbec, tak mě nedošlo, že to vlastně ani zbrzdí ten pád, co? Jo, fucking logic, tak mi určitě to nedošlo. Takže já tam tu vodu nech. Jo, super, už je všechno pryč, to je železo. Já jdu dolů. Ne, ještě je tady jedno. Jak to? Ne, dvě? Jak to? Tak to si skopnu hezky dolů. Hop. O, tak to bylo těsné. Už tady slyším zombíka. Nebo tady jsou, nebudeš tomu věřit. Aha, creeper. Kde seš? Už za tebou. Čau. Čau. Máš zombíka a creepera, si chceš. Nechceš, tak já jdu za tebou. Ty vole. Není tady nekonečný zdroj vody. No. Asi ne. Ach bože, tam je zase půl roce dostat, ty vole. Mám kuchata. Jdeš první, protože já... Kamo, nejsi v lávě, jo, dobře. Sakra, tady si to hrozně. Bacha, za tebou je zombie. Bacha, skeleton, kámo! Nech toho, ty typy už blbý mě! Skeleton, pomlčák Luxy. Se rovná na straně Michal. CZ. Zoufalej jako moje mamka. Je tam fakt něco, ty vole, já jsem tam předtím neviděl. Pomoc! To je blbej form. Ne, tahle map, ne, já už nemůžu, já to... Všechno, potřebuji všechno, bloky. Ty
Víš, jak dlouho mě trvalo, že jsem se na to kurva fix připlavil? Počkej, připrav se mě telpnout, já se to musím připravit, no, mentálně všechno. Že nějaký meč jsem tam, myslím, že mě a ty tam zůstal, že jo? Jo. Ty vole! Čas to nebudu brát, já jsem takový... Hrubá láva. Počkej, lopata, je tam lopata. Au, au, au! To byla otázka. Tak... Co? Byla otázka, je tam lopata. Já mám lopatu. No a moje lopata tam je. Ty jsou hoře v hlavě, ne? No ještě něco tam zůstalo, to já jsem byl celkem blízko pobřeží. Blízko břehu? Tak to fakt nic nevidím. Já vím, že nebyl meč. Mám kyblík s lávou. Neser. Ne, fakt, já jsem se napojil. No já vím, že to myslíš vážně, ale... Sere mě to. A torčky, máš jaký torčky? 53. Já se to vyseru, tohle není možný. Michale, nemluv prostě. Už mě říct nejde. Vymluvi, vymluvi. Kdybys takhle uměl mluvit ve škole, ne? Nech to, už. Už mě nudíš. Tady celou dobu jsem tady buzeroval, nič mi moje brnění, jsem vojenčantovaný. Ale za monstvon já jsem si postavil do meček. Tady on přišel koukou, co tam mám v čestce a on mě něco vzal z té čestky, jak jsem ho prostě... Byl to blbej zapalovač! Byl zapalovač? Jo. Byl potion, ty. Byl zapalovač, ty pako. Čorko. No, tady mám takovej... Domeček. Bože. Kámo, on mě tam něco vezme, že jo? Kámo, já se na to video kouknu. Já se koukni, jsou čistý. Trochu. Hele, mám 51 železa, jako myslím, že to způsobí. A aspoň mi nějaký, pane bože, ty jsi takový skrblík, ty jsi všechno šmajzneš a potom mi to nic nenecháš. Čau. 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 Jezu, ty moje. Nevidím. Ty moje pojebaný věci. Skrblík. Jo. Ty nalhal kdo? Hra učitelka tě to ve škole nalhala. Dva skeletoni už jsou mrtví. Do prdele, já ještě umřu! Tady již nemáš žádný brnění, že jo? Máš všechno. Já pokud není. Kamo ne. Jsem tady, ale to se musí jasně tak, jak já se asi k tobě portnu, protože tady to nejde. Tam jsi tam. Kámo, co jsi to tam udělal? Hořel jsem. Hele, křižovatka! Bomba. Co jsi žhavej? Čau. Ne. Ne. Blbej. Blbej. Podívaný. Creeper. Jo, kámo, nevím sem. Počkej, já mám moc... Já mám... Jak jsem ti o tom povídal, ne? Víš? No, povídal jsi mi. A moc... Nebo to... Ty vás pomí tam něco, ne? Zase TNT... Já se musím vyregenerovat. TNTčka. TNTčka, dva zapalovač. Tady máš zapalovač, na. Díky. A kvůli tomu jsi mě zabil, že jo? Naval ho, ty jsi mi to nedělal. Tak. Díky. Čo, něco chybí. Tě nebudu zabít. Mě chybí luk! A jo? Kámo, jestli spadneš dolů, tak jsi mrtvý, víš to? Tak to. To jak spadneš dolů, tak tam, bo tam se už nedostaneš. Co je? Tu tam jsou jen... Bacha, skeleton, ty debile. Ty mě musíš prostě zabít, že jo? Kámo, pochopte, že to jsem nebyl já, to byl ten skeleton. Jasně, pato, tam je v chatu napsaný, že jsi zabil ty, že jo? Mám pro tebe lůž. Kámo, pro tebe. Kámo, ale to jsem fakt nebyl já. Podívej se do chatu, podívej se. No by, možná jo, ale jenom, že tam byl skeleton a já jsem po něm střílel a ty tam přesně v to ráno skočil. No tam to tě neomlouvá, hele. Kámo, tam máš ještě sekerku, já ti pomůžu všechno získat, hlavně ne to, nepanikář. Hlavně nepanikář, nedělej žádný bory. Já naplím!
Sekiro mám, nemám teda spíše. Kámo, když je raplíš, to není zdravý, když někdo raplí. Já vím. Jenže to prostě už jinak nejde, já už u minulýho dílu, já to říkám, říkal jsem to natím hned po minulým díle, takže mě už z toho, už teď mi to nešlo a teď ještě, ale tady zase, to železo je moje, to je plus. Creeper. Železo. Žádný, ale mě by se to strašně hodila, Sekira mi dej, Sekiru mi dej. No, Sekira taky, ale. Hlavně dole bloky. Máš Sekiru? Jo, počkej, mám, asi. Mou, navaluju. Jo, mám, no. Bacha, kde to byl Creeper. Je. Kam hele, když tady to rozbil, tak hele, co se stane? No nic hodně nepříjemný, už se to rozbil Creeper. Hele, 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 hele. Kamu, jestli se tady odbuchne jedno TNTčka, tak se tam kamo, všechny TNTčka redstone bear, já z toho nic postavím. Já nebuzerujte mě furt! To je furt, někdo mě furt. Co to je? Dobrý, já jsem možná neměl mačkat. Vole, víš, kolik jich tady bude těch celá píšu? Prosím tě, ty máš panikaříš. Co je? Lidi, jak moc? Za to diamanty! Je dia! Co moje? Tak pokud bych měl krumpa, šel jim to vykopat. Co je vole, to vypadá všechno. Ty me, kopu to, nebo mi to... Tady jsou strašní lagy. Já neberu bloky, vole. A už jo. Já nevěděl, co ta páčka dělá, když mě mohl napadnout. Ty tam byli ten! Já jsem to možná nevěděl, páčka, co? Ještě jednou. Jste si měl ten meč, na kterým ta hmyzáková záhuba, to by je hezky kosilo, ty blbce. Asi jsem našel vlnu, to je moje. No konečně něco budu mít, aspoň ani já dokonce něco třeba, možná něco na mě zbyde. Tak ale myslíš všichni, protože já mám ten super krumpář. Jenže já právě že nemám železný dokonce ani, takže... Tak já ti když tak nějaký dám. Aspoň to železo, já se s ním spokojím, že železem, ale... Jo, železo to plně dám. To jsou další dia, hele. Ale teď umřu kvůli jednomu zlapu, ne. Fakt nevím, co tady šíliš, tady žádný šíliš nejsou. Oh! A jo, tak jsou. No, tak oni tady jsou do prčic, já jsem to trošku podcenil. Tak oni jsou vážně v každém tom bloku, jsou silverfishové. No, každý by to jsem se chtěl tím přesvědčil, kdyby tady byla menší arma, já se nediv. Au! Ježíši Maria, co je? Ty mě právě řečeš až sem, když jsem... Co je, kámo, jsem tě... Tady nějaký silovič nejí puzeruje, vole. Jsem mu rozbil blok a on... Nic z toho má bobky. Chudák. Ty z toho má bobky, chudák. Má bobky z něho, ne? Složím zničil blok. Čím to není to? Skeblíka, vole. Čím to na to? Tak diamanty se musí skeblíkovat. Já tady snad budu pokrát zlato, nebo já už nevím. No a já mám na tom krumpáču to štěstí, kámo, chápeš? Víš, proč to kopu? To kopej, no. Máš nějaký super úplně ultra... Mám 16 diamantů. Tak chtěl jsem taky jednu vlnu, já vezmu dvě pro... Hej, odpálíš jedno, TNTčko, prosím. Proč? Takže já chci něco zkusit. Tak fajn, to super expert. Jedno blbý TNTčko. No prčic! Moment. Jau. Chceš pomoct? Ne, tady vím, pozorujou, oni jsou moc nebezpeční. Dobře, beru zpátky, jasně, to chápu. Každý má svůj názor. A já pořád nevím, kde seš.
psů v nebi. Tady seš, čau. A ten teďka. Co chlastáš? Jemont! Odpálil jsem jednu jedničku, přesně jak si chtěl. No a teď jsi na to. Nejistu furt žiju. Jo? Jo. To teď Zero Shen neaktivuje. To on ten tečko jak... Ne? Ne, to je zabije zároveň. Slyším se. Jeli bys musel sám vykopat, chápeš? Tak hele, když to ukážu, jo? Hm? Můžu vypadat, kolik ten tyček chceš, že jo, se neaktivujou. Tolik spawnerů! Proto jsem chtěl, já jsem nechtěl, ale jakože, aby to ty se vyřeš, já jsem myslel, že to spadne. A jo. Ale laguje se to teda fest tady, to si si asi nechal, to je trošku debilní důl. Takže trošičku se to laguje, že? No, mám 6 FPSek. Já 10. Super, jsme naše důl. A čekaj, to, že ten důl je trošičku moc daleko od naší. Tak kde jsou další diamanty? Hledej. Já je vykopu. Měl spousta železa, to stačí. A uhlí. Kamo, chceš? Nechceš mi dát nějaký bloky? Jo, počkej, klidně. Mám spoustu. 45, konkrétně. No, počkej, pojď sem. No. Tak přesně 64 mám. Hm, ta taky, tak co? Tak, kde jsou další věc? Ne, kašle na to, pojď, jdem dál. Jasně, že jo. Počkej. Tuhle tu důsti beru a nechám tam tu železo. Sem se potom vrátíme v offscreenu a teď tam musíme do videa, nebudeme tady kopat přece. Kamo, máš crafting, tam máš dřevo. No jo, mám, proč? Já ti udělám diabento. Ne, nech to tady. Tak dělej, pojď tam jde. Nevím, třeba jsem. Králagy. Bude něco ošklivýho, město se tady. Slime! Jau. Au. Juna. Vach, aby tady nebyly nějaký pastičky. To teď mě ona většinou bývá. Moje ve zvyku. No. Byly tam jenom zlatý jabko. Z toho bys tak nešílel, ne tolik. A to. No, úžasný. Tybo. Půjdeš pro mě, jo? Proč tady? Já tam něco vidím, nějaký oči. Vidíš to taky? Vidím nějaký divný útvary a vidím hrad jak kráva. Počkej, uhni, teď se to seká, uhni. Já se střílel ten spawner. Tak teda střílej. No to si mi děláš stranu, když jsem do toho dvakrát střelil. No. No, uslím se. Já. Aha, byli jsi. Dělej, kopej. Kopej. Doprčic, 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 ty va... Zniš to, lukem. Já nemám šípy. Snič to všechno tím lukem, rychle do toho stří. Jo, střílej, než se nepřestávej, musíš furt. Čím? Čím je? To je pičo ten. Co zas našel, pane bože? Já dávám výpověď, já už to seru.
Mě už nebaví, jak on vždycky něco najde a ty vole, to jsou ty nejlepší věci, co jsem kdy našel. A já se tady zuby nech, ty vole, se to přežívám, už to vážně sere. No jasně, to je každická odpověď tohle z toho. Já vím, já jsem to viděl. Naslouhneš. Nebo co to je, to na tebe průkudu. Nepovaž se. Pět podělaných levů, hele. Ty mám ty... Myslím tu vlnu! Sakra, já mám u sebe furt tu vlnu. Já taky. No tak přinejhorším, to není za tak těžký... Kolik zapalovačů, kámo? 6 a 4 TNT! Mám pro tebe tady pár TNT. Ale já už nemám kam to kam dávat. Já už nemám nic. Mě to někam zmizlo. Já ti něco dám, počkej. Dáš zapalovat? Jo, mám, asi. Pojď, ani nemusíš chodit na... O, kámo, tolik spavneru, to se musí zničit. No nekec. Zničil jeden a vybouchte všechny. Dva? Co je? Já se nechci, co tam je? Tam je ta vlna. To mi je jako pater? A vidíš to tam, takový úplně brutální most? Nevidím nic, mám když jenom jednu torčku, víš, jim to možná bude. Tam jde za tebou skeleton, jdu hned za tebou. Bordel, to není pravda. Au. Jau, ty jsi vážně skurvy syn! Mě to taky bouchlo. Mě všechno jsem vykopal. Ty pičo! O, promiň se za ty sprostý slovíčka, ale... To se jinak víc nedá! Hej, jsme mrtví. Ah! Máš nějaký poušny? Ne. Na regeneration? Jo, mám na. Já jsem ale otrávil asi skeletona. Teda toho. Ne, skeletona ne. Umřel jsem. Ne. Hej, kámo, víš, jak je tam demo? Já brzo umřu. Tak tam je dole skeleton, prosím, zabij ho. Hele, potion na regeneration. No už jsem udělal tam mnoho díl na ten most. Ne! Debilní skurvenej! Přihlas se! Já umřu už se. Přihlas! Joj, portni se. Nejseš t- A jo, seš. Že seš? Tady, tam je nahoře most, když půjdeš nahoře. Co je, pane bože, kde to zase seš? Já potřebuju svoje věci. Já to na to dělu. Tam, když půjdeš, tam je ten most, kámo. Jdeš úplně špatně, tady, tudy. Víš tam. A to jako je nahoře? A tam je ten most. Jenže se tam jako dostat. No počkej, já tady dám bloky. To by mělo stačit. Trofej. Tam, já jsem tam, omylem jsem tam prostě vystřelil na Endermana. Buzeram, te vole, to není možný. Jau. Tady máš ten regeneration potion. Jo, vidím. No teď už ho nepotřebuji, že jo, nebo jako hodí se, ale... Au. Promiň. Tyve, znič to. Pojď ne. Pojď sem se tady schovat, ty vtote. Já je zabiju. Jau. No prčic. To je post, to je akopalypsa tohle z toho. Ten Enderman zabil toho skeletu. No to se mě dělal, ty sradne! Dobrý. Já nemám helmu. Nemáš kraft, kamo? No. Mám diamantový meč. Oj, čvojku. A odraděj čvojku. A co mám já? Co mám já, hoši? Plý hovno. A vůbec si to nevadí. Tyve, zhoř. Zhoř v tom ohni, co je tady vedle tebe. Tak nejenom.
byly paučiny a nejahodí, nemám je rád. A kde jsi měl vlastně ty věci? Nebo kde jsi umřel? Na tom mostě už je mám. A ne předtím, jako jak jsi už měl to vybavení. No nevím. Uhořel v lávě, nebo co se bylo? Jo, jo. Co je tam jako vtipnýho, mi řekni? A já už nemám brnění. Já bych ti klidně vykraftil diamantový, jenomže já nemám krafty. A měl jsi tady elitní kopač. A něco tady poměrně brutální. Kromě tady jak nepustali to. Je to prostě jednou do toho skladu nabouchneš asi. Tamhle je ten hajný. Kde je ta blbá vlna, aby jsme už mohli konečně vypadnout? Nahoře. Kde nahoře? Nahoře, když se koukneš nahoru, tak tam je prostě vlna. Cože? Vidíš to? Takový ten sloup, jak se tam... To si děláte, to cože, já to tam asi dostat. Tak se ke mně portí, já jsou tebe, pane, možná jsem nevedle tebe a se střel ty spawnery na ty ghasty. Jo. Ty to zase sem? Dělej, střílej. Ty vole, ty jsi ještě teda inteligent, to mi pověz. Pod tím mostem jsou spavnery, kámo. Prostě to proběhnem. Tak jeden spavner je mrtvej. Dohaj. Jo, dobrý. Můžu? Pomoc. Aha, tak já jdu zpátky, jo? Já... To se nedá dostat prostě. Ne, pomoc, pojď, dělej, to se dá proběhnout. Počkej. Ne, špatný moment. Jo, hned to bude. Jsou tebe. A jo. Kde jsem to umřel? Kde jsem to spadl? Hej, počkej nějaký bloky. Počkej, tady máš bloky, no. No. Okay. Počkej, tak na. No. To jsem ti. Ty vole. Já jsem úplně... Já nám žádný... Kámo, tam vedle mě byla lába. Já nemám nic, nemám jídlo, nemám... Uf. Diamanty žijou, to je hlavní. Ty diamanty máš u sebe? No. Co jsi blbej? Vlastně ho to je čestky, ne? Jaké? Ty tam... Kámo, ten jsi to být málo, kámo, to mě trýš. Chtěl půjdu mě, nebo jsou diamanty v prvnou. Jsi připravený? Koho mám telpnout? Mě. To nemám čas, jak si. Rychle, já jsem slednul na tebe, dělej, pojď! Já nemůžu, já mám půl srdíčka a jsou vedle lávy. A já jsou na našem spawnu.